V Vodafonu pracuji už 8. rokem a letos v únoru se mi narodilo první dítě, syn Matěj. Chtěla jsem se vrátit poměrně brzo po mateřské dovolené do práce, protože potřebuju nějakou seberealizaci, nejenom starat se o dítě. Takže jsme s manželem samozřejmě řešili, jak to všechno zkombinujeme, dojíždění do práce, péči o syna, práci samotnou a tak dále. Byli jsme velmi nadšení z toho, že Vodafone zavedl nový benefit na podporu maminek, které se chtějí vracet poměrně brzo do práce. Máme Global Maternity Policy, jak to nazýváme. Celý Vodafone na to přešel, je to něco velkého a velmi zajímavého pro všechny naše ženy. To, co jsme pro ně udělali, je, že se můžou vrátit už po půl roce do práce s tím, že pracují 30 hodin týdně a my platíme, jako kdyby pracovali plný pracovní úvazek 40 hodin. S tím, že také pokud se vrátí, tak do půl roku se jim doplatí rozdíl mezi mateřskou, kterou dostávají od státu, a platem, tak abychom je motivovali i po tu dobu, kdy nejsou v kanceláři. Mám práci, kterou můžu také určitě dělat z domova. Moje pozice je o tom, že mám na starosti týmy, které počítají nabídky pro firemní zákazníky, takže trávím například 2 dny v týdnu v práci, kde se potkám s lidmi, kteří potřebují se mnou řešit určité věci, problémy a tak dále. A poté zbytek týdne pracuji z domova, kdy se na práci soustředím a všechno zvládnu po telefonu, po mailu. Už pracujete v kavárně nebo na nějakém jiném místě, to pro nás není důležité. Máme tady vysokou disciplínu a proto jsme jeden ze zaměstnavatelů, kde tyhle věci pro nás nejsou důležité. Já osobně jsem velmi ráda za tento osvícený přístup Vodafonu, protože vím, že to není v dnešní době standardem u jiných zaměstnavatelů a umožňuje mi výborně skloubit jak soukromý život, rodinný život, tak samozřejmě práci, pokračování ve své kariéře. Novou politiku máme od března a již máme 4 matky, které se nám buď to už vrátily, nebo se nám vrátí v nejbližší době. Ta politika byla přijmuta s velkým nadšením a asi také proto, že se týká i tatínků nebo homosexuálních párů, kteří mají úplně stejná práva jako všichni ostatní. A na to jsme hrozně pyšní. Ty podmínky pracovní i biznis se mění, takže za 3 roky ten svět vypadá úplně jinak a naše maminky pak ztrácejí sebevědomí a nechtějí se vrátit na té původní pozice nebo složitě řeší, jak to udělat. My chceme vyjít tomuto trendu vstříc, je to naše budoucnost a myslím si, že i budoucnost celého odvětví telekomunikací, a to je něco, co nás dostává před naše konkurenty a čím se chceme profilovat na trhu práce. Díky tomuto benefitu mě samozřejmě i manžel podpořil v brzkém návratu do práce, protože ví, že o syna je samozřejmě postaráno a chce, abych byla spokojená, tudíž můžu pokračovat ve své kariéře.